Mohova Viktora Vasiljeviče nelze nazvat vyloženým zločincem a týráním. Na první pohled to byl tichý a nenápadný chlapík, který by se zdál být neschopný ublížit ani mouce. Nicméně za nevinným vzezřením se skrývala skutečně ďábelská povaha, schopná hrozných zločinů. Tento příběh začal 30. září 2000 roku. V té době se v Rjazani slavil svátek víry, naděje, lásky s slavnostním večerem, hudbou a ohňostrojem. V ten den zazvonil telefon v bytě Kateřiny Martinové. Lena Samochina chtěla pozvat na oslavu svou kamarádku, starší sestru Kaťu. Ale sestra nebyla doma. A Kaťa s radostí souhlasila, že ji nahradí. Pro ní to byla první školní večírka. Uvědomovala si, že matka bude proti, a tak řekla, že jen jde ven na procházku. Jak později zjistilo vyšetřování, ve stejnou dobu Viktor Mohov se svou společnící Jelenou Badukinskou jezdil po Rjazani v autě. V určitém okamžiku viděli Kaťu a Lenu, jak jdou od zastávky, a Mohov zpomalil. Badukinská přistoupila k dívkám a nabídla jim, že je odveze domů. Aby to udělala, předstírala, že je mužem. Bylo to poprvé, co to Badukinská udělala, jak vzpomínají známí. Badukinská sama o sobě vypadala jako muž a uměla šikovně napodobovat mužské zvyky, které se naučila, když si odseděla 3,5 roku za krádež. Společníci napojili Kaťu a Lenu, přidali jim do alkoholu prášky na spaní a pak je odvezli za město. Následující 3 roky a 7 měsíců obě oběti strávili v bunkru, který Mohov předem vybavil na pozemku pod svým garáží. Křiky ze sklepa nikdo neslyšel. 6 metrů hloubky, betonové stropy a železné poklopy dělali své. Mohov všechno promyslel. Budoucí vězení pro dívky kopal 3 roky, vyvezl několik tun zeminy, přivedl do bunkru elektřinu a vytvořil tam primitivní větrací systém. Sousedé Mohov řekli, že zřizuje obyčejný sklep. Před Káťou a Lenou se násilníkovi podařilo bunkr otestovat na jiné dívce, které se o pár týdnů později podařilo uprchnout. Maniak prostě zapomněl zamknout dveře vedoucí do sklepení. Jeho první oběť se rozhodla vyprávět o tom, co se stalo až o mnoho let později. Proto byl v roce 2000 Mohov mimo dohled policie. Po tomto útěku byl ale mnohem opatrnější. V podzemí dívky oslavili 3 nové roky a 3 své narozeniny. Lena od svého násilníka 3krát otěhotněla. Káťa porodila 2krát ve stejném sklepě. Mezitím sousedé maniaka ani nemohli tušit, kdo vlastně bydlí vedle nich. Měl vynikající pověst, absolvoval technickou školu, sloužil v armádě, byl pracovníkem roku, nejlepším zámečníkem v továrně a nikdy neměl problémy se zákonem. A Kaťa s Lenou pravděpodobně také. Zmizeli by v sklepě pracovního hrdiny, ale pomohlo zázrak. V květnu 2004 byly dívky osvobozeny a o jejich příběhu mluvila celá země. Skutečná dospělá zábava s hudbou, tanci a dokonce vystoupeními umělců na narychlo postavené venkovní scéně. Naštěstí bylo počasí příznivé pro konání hromadné akce. Den byl teplý, slunečný, skutečné babí léto. Byla jsem šťastná, že jsem mohla být přítomná na tomto svátku života. Po zhlédnutí ohňostroje, který zakončoval oslavu, jsem se i Lena vydali směrem k zastávce. Moje náramkové hodinky ukazovaly začátek 10. Bylo už na čase jet domů. Naše zastávka, která se už objevila vpředu, byla prázdná. Když nám zbývalo jen 10 metrů, před námi zastavilo bílé auto. Na předním sedadle vedle řidiče seděl mladý muž. Byl nízký, krátce střižený, s hlubokým hrubým hlasem. Holky, jdete daleko? Zeptal se. Nechte nás vás svést? Mlčela jsem. Ať se rozhodne Lena, pomyslela jsem si. Ona je starší. Po krátkém přemlouvání Lena souhlasila a řekla mi, že teď rychle dojedeme domů a na autobus čekat nebudeme. Čas byl už dost pozdní. Asi tvoji rodiče nemohou najít místo. Nastoupili jsme do auta a vysvětlili, kde bydlíme. Kluk se představil jako Alexej. A to byla Elena Badušina, která se představila jako Leša.
Za napomáhání Mohovovi dostala 6 let kolonie a řidiče nazval Viktorem. Holky, pojďme se stavit v obchodě, koupím vám čokoládky, navrhl najednou Leša. Bylo nepříjemné odmítnout. Na řidiče jsme si nevšímali a on mlčel, jen nás vezl jako taxikář. V autě jsem jeho vzhled nikdy pořádně neviděla. Pamatuji si jen, že měl červenou košili s černým kostkovaným vzorem. Leša šel do obchodu, koupil 2 čokolády a vytáhl z přihrádky láhev vodky. Tak co, krásky, pojďme si připít na oslavu. Usmál se a rychle rozlil alkohol, podal nám napůl naplněné plastové kelímky. Nejdřív jsme odmítali, ale nechtěla jsem vypadat jako zbabělec, takže jsem přece jen polkla alkohol. Chuť byla tak odporná, že jsem se zakuckala a kvůli začínajícímu kašli jsem si rozlila zbytek nápoje na sukni. Začala jsem špatně reagovat na to, co se kolem dělo, pravděpodobně. Už působilo uspávací prášek, který naši únosci přimíchali do vody. Obrazy kolem byly rozmazané, realita jakoby se rozplývala, vědomí se stávalo zmatené. Holky, musíme si na chvilku odskočit, řekl Leša. A on a Viktor šli ven. Leno, kam jsme to přijeli? Překvapilo mě to. Koukal jsem skrz tmu na ploty soukromých domů a vesnické dvorky za nimi vidět. Nevím, pokrčila rameny. Myslím, že jsem usnul. Brzy se otevřely dveře auta na mé straně. Aleša mě požádala, abych odešel. Překvapilo mě to, ale poslechl jsem. Lena zůstala uvnitř. Před nimi byla černě vidět nějaká budova. Alexej mě vzal za ruku a vedl mě k ní. Ukázalo se, že je to garáž. Viktor dorazil. Byl docela vysoký. Střední postavy s velkým a poněkud špinavýma rukama. Ještě si se nesvlékl. Byl překvapený. Za co? Dělal jsem, že mu nerozumím. Jak to myslíš, proč? Jdeme do prdele. Nechci. Z očí mi právě začaly téct slzy. Vezmi nás domů. Kde je Lena? Ale nepřišla žádná odpověď. Tiše opustil garáž a o minutu později vešel Leša. Muž se ke mně přiblížil a lehce mě praštil do tváře. Pokud se teď nesundáš a neuděláš, co ti Viktor řekne, nechám psy jít a oni tě roztrhají na kusy. Plakala jsem ještě víc. Vyhlídka, že se dám tomu odpornému Viktorovi, nebyla o nic lepší, než že mě sežerou psy. Ne, co myslíš? Leša mi rukou stiskl obličej. Začala jsem si sundávat punčocháče a kalhotky. Ruce se mi třásly, hlava se mi točila. Leša počkala, až si lehnu na postel a odešla. Zavřel jsem oči a čekal. Asi po 5 minutách jsem cítil, jak se o mě Viktor opřel a začal mě znásilňovat. Bylo to velmi bolestivé a nechutné. První týden zajetí byl hrozný. Křičeli jsme, až jsme ochraptěli a bouchali do zdí. Ale nikdo nás neslyšel. Doufal jsem, že nás policie najde pomocí nějakých stop, ale žádná vlákna k nám nevedla. Jak jsem později zjistil, nenašel se jediný svědek, který by naše zmizení mohl osvětlit. Nyní se Mochov stal absolutním pánem životů nešťastných dívek. Dívky se maniakovi nejprve bránily a dožadovaly se jejich propuštění. Za jejich neukázněné chování je maniak trestal. Vyhladověl a byl gumovou hadicí. Udržován bez světla, vypustil do místnosti slzný plyn. Když Mochov zmařil první pokus svého vězně o útěk, řekl jim citát od Danteho Alighieriho. Zanechte naděje, všichni, kdo sem vstoupíte. Oběti se brzy smířili se svým osudem. Za dobré chování je Izuver povzbuzoval. Koupil jim bonbóny, ovoce, knihy. Koupil magnetofon a dokonce i televizi. Pravidelně k nim přicházel a jednoho po druhém je znásilňoval. Po přečtení mnoha lesklých časopisů Mochov chtěl, aby jeho dívky vypadaly jako modelky. Za tímto účelem pravidelně kupoval kosmetiku a nutil své oběti, aby si malovali tváře a namazali si rty jasně červenou rtěnkou. Jednoho dne jim maniak přinesl balíček starých časopisů, který obsahoval adresu příjemce, takže se dozvěděli jméno toho parchanta a jeho polohu. Lena Samochina porodila 2 syny z Mochova na podzim roku 2001 a v létě roku 2003. Mochov odebral prvního chlapce 2 měsíce po jeho narození
a druhého o 4 měsíce později. Dívky dali druhému dítěti do plen spásný vzkaz, ale Mokov to objevil, když dítěti přebaloval. Maniák hodil chlapce do vchodu bytových domů. Od roku 2003 měl Mokov pocit, že se dívky podřídily jeho vůli. Začal je tedy jednoho po druhém brát na procházku po povrchu. Brzy se Mokov rozhodl svést svého nocležníka, mladého studenta lékařské fakulty. Za tímto účelem přivedl i jednu ze svých otrokyň, Káťu Martinovou, která se představila jako jeho neteř. Káťa však dokázala studentce zabránit v pití vína pomocí prášku na spaní a dala jí lístek s žádostí o pomoc, který zněl: Viktor není můj strýc, drží nás ve sklepě od září 2000. Může nás i tebe zabít. Vezměte poznámku na policii. Studentka okamžitě odjela do svého rodného města a kontaktovala policii. Moková byla předvolána k výslechu na státní zastupitelství. Ve stejnou dobu přijetá pracovní skupina prohledala garáž, ale nenašla vchod do bunkru. Mokov však brzy ztratil nervy a ukázal vchod do kopky. 4. května 2004 byly dívky propuštěny. Celkem strávili v betonovém pytli 3 roky, 7 měsíců, 4 dny a 15 hodin. V době propuštění byla Lena v 8. měsíci těhotenství. Brzy však potratila. Následně se obě dívky uzdravily a pokračovaly ve studiu. Skopinský soud uznal Mokova vinným a odsoudil ho k 17 letům vězení. Jeho komplic Elena Babukina byla odsouzena na 6 let. Elena Samochina s sebou nikdy nevzala své syny. Velmi jí připomínali jejího hrozného trýznitele Viktora Mochova. Podpořte video lajkem a kanál odběrem. A tobě všechno nejlepší. Buďte opatrní.